challenge, jak se jmenuje, moka challenge. A v tom se prostě dělá, že na sebe vylejte mouku, vodu, mlíko a takový ty sračky, jo. Takže my to na sebe za chvíli vylijeme. Nějak se zasekáme v řeči, takže se trochu tomu videu nedivte. Jo. Takže pokropí nás krémulka. Čeles. Jmenujeme tygřika. Čeles. Můžeme začít, krémulko. Můžeš nás pokropit. Na to. Vidíme, ale to je jedno, protože tady to byl moka challenge a jmenujeme teda tygřika. Takže ahoj a doufáme, že se video bude líbit.